9 korun plus startovací balíček Finish zdarma. Hlavně už mě nic nenapadá. Nedáme si něco? Těžká váma. Ne, je to lehký. Mléko, med a piškot, to nejlepší, co si dát mezi jídly. Člověče, jak jsi to udělal? To mě naučila máma. Máma ví, co je dobré a funguje to vždycky.